I když už jsem docela velký a relativně dospělý, když u chlapa je to vždycky nejistý, my zůstáváme tak trochu dětma, tak pořád na mě působí ta indiánská romantika, teď nemyslím zrovna vinetuovská, to už je to hezký, ale přeci jenom už je to trošku naivní. Já mám na mysli třeba spíš, já nevím, posledního Mohikána a některý další, už trošku malinko vážně myšlený filmy. No a tak mě vždycky potěší takovej staroamerický nůž, jako je tenhle ten North American Frontier. Když jsem koukal na více stránkách, jmenuje jinak, každý si mu dá jiný název. Ocel není specifikovaná, přesně je to nějaká uhlíkovka vyrobená v Indii, ale velmi tlustý, robustní kus s ostrýma hranama třeba na škrtadlo. Jednoduchý tvar, kožená omotávka, mohla by trošku přírodnější, to na mě přijde takový umělý ta kůže, ale dlaň se postará, pokud máte mozoly, tak si tu kůži upravíte brzy do nějaký přijatelnější, hezčí podoby. Váha je hodně na čepeli. Je tam ta tloušťka a dílka. A toucový pouzdro. Zajímavý u takového nože je to kladivo na konci, takový skoro až vojenský, kabarovský. Hezká drobnost.